Zdravím všichni, já jsem Alexino, neboli teďkon z Alexino z kanálu Brother Videos, tady je se mnou Kobl z kanálu Brother Videos, pozdrav. Oh my god, damn, this is sweet! Pravda. Takže, před 2 minutama jsem vydal na svůj kanál video, že máme ten kanál. Budeme rádi teda, když přepošlete tohleto video vlastně svým kámošům a lidem, ať se na něj taky podívají a ať vlastně máme motivaci k tomu, protože já teď ještě po tomhletom vlogu půjdu stáhnout program na natáčení a můžete se těšit na Don't Starve Together. Já tam možná někdy vydám taky Team Fortress a ještě Unturned. A nebo Minecraft. Obvykle. Tak, to by bylo asi pro dnešek všem. Je to krátký video, ale za to si myslím, že se vám bude líbit. Takže tak. A nemyslíte si, že nemáme ověření, protože ověření máme. Taková upoutávka. Taková upoutávka, takový trailer na náš kanál, na našeho kanela. A já vám ještě natočil... Verlita je mrtvá. Cože? WTF? Nic dobrý, v pohodě. Takže teď nevím, čeho jsem skončil sice. Jo, že vám nahraju když tak natáčení vlastně, jak probíhalo natáčení toho Don't Starve, že jo? Takže, tohle by bylo všechno pro dnešní vlog a já se začínám mluvit rychle. No víte, co chci říct. Tak. A to by bylo asi teda vlastně všechno, já se s váma loučím a zatím čau, pozdrav. No,